pojďme si společně uháčkovat sobíka. Já háčkuju vlastně ty sobíky a sněhuláci. No, sněhuláce jsem neháčkovala na video, ale háčkovala jsem až sněhuláci. Proč já háčkuju? Protože nemám žádný obchod, ale máme u nás na vesnici prostě jarmark, takže háčku. Mám tady knížku, kde mám všechny návody, takže pokud ji ztratím, tak budu fakt mega naštvaná a budu si to moc sepisovat znovu. A jdeme udělat teda magický kroužek. Zapomněla jsem vám ozvat, mám tady zatím tělíčko, teďka půjdu na hlavu, vycpu to a uvidíme. A ještě jsem se vzpomněla, já jsem udělala ještě jednoho a ten je nedodělaný, tak v této videu ho taky doděláme. Tady je spoiler, jak to bude vypadat, ještě tam ušiju rohy a uši. No a kdyby nebyl bez toho nosu, tak vypadá jak E.T. nebo Groot. Zatím to vypadá tak, to je to fakt podobný, jo? Je to fakt podobný. A ještě na těch sobíkách se dělá šála. No a hlavně zelená šála. No a mně došla zelená. Takže mě napadla růžová, ale jak mají ty sobíci růžový čumáček, tak nevím, jestli to bude hezký. Ale asi bude. Mně se to určitě bude líbí všechno, takže... A mám v plánu uháčkovat, já vám to ukážu. Mám tady 2 hady. Tady ten se jmenuje Syčák, tady to se jmenuje Nagini. A napadlo mě, že uháčku dalšího hada, ale počtu odběratelů. Ale to bude jiný video, teďka je to na sobíky. Přidáme očička. Zapomněla jsem se vám ozvat, sobík vypadá zatím takto a ten druhý tak je už jako hotový, takže takhle vypadá finální sobík. No a asi ho takhle nechám, on je hezký, i bez toho ještě ho nějak jako upravím, aby nebyl od klubíček a prsty. A dodělám tady toho a ukážu vám finální výsledek. Tak je mám hotovo a vypadá to nějak takhle. Banda sobíků.